Leon Logan! Zdravím všechny příznivce Viktorie Plzeň, zatímco při příjezdu ze západu Čech sem do Rakouska přivítalo výběr trenéra Dušana Uhryna hodně deštivé počasí, tak dneska se viktoriáni probudili do krásného prosluněného dne a po snídani mohli vyrazit na první sérii tréninků. Viktoriáni za sebou mají první oficiální tréninkový den. Trenér Dušan Uhryn jim naordinoval dva náročné tréninky a po zbytek dne proto hráči dostávají volno a samozřejmě také rehabilitaci. Zítra dopoledne hráči budou mít další trénink a odpoledne od 17 hodin budou hrát první zápas proti azerbajdžánskému týmu Karabach Agdam. Vy ho budete moct sledovat na Viktoria TV.